15. července roku 1410 se na polích u Grunwaldu střetla dvě obrovská vojska. Na jedné straně stál řád německých rytířů, symbol křižácké moci a železné disciplíny. Na straně druhé Polsko-Litevská unie, posílená spojenci a odhodlaná zastavit hrozbu, která po celé století sužovala jejich země. Bitva u Grunwaldu nebyla jen střetem o jedno území. Byla to srážka ideálů, víry i politických ambicí. V jediném dni se rozhodovalo o budoucnosti celé severní a střední Evropy. Zúčastnili se jí desítky tisíc mužů, rytíři ze západu i bojovníci z východu, Poláci, Litevci, Tataři, Rusové i Češi. Tato série vás provede cestou k jedné z největších bitev středověku. Od vzestupu řádu přes spojenectví Polska a Litvy až po osudový střet a jeho dědictví, které přežilo staletí. Dlouho předtím, než se na polích u Grunwaldu střetly tisíce bojovníků, vyrůstala na severu Evropy síla, která změnila tvář celého regionu. Byl to řád německých rytířů. Zrodil se ve svaté zemi, ale kořeny své moci zapustil daleko od Jeruzaléma, u chladných vod Baltského moře. Zbožní bratři, kteří měli pečovat o nemocné poutníky, se proměnili ve válečníky s vlastní říší. Jak se to stalo? Řád vznikl v závěru 12. století. Zpočátku měl pomáhat křižákům ve svaté zemi, jenže když křižácké státy začaly mizet, rytíři hledali nový cíl a našli jej v severovýchodní Evropě, kde ještě žili pohanské kmeny Prusů. Tam je pozval polský kníže Konrád Mazovský, aby chránili jeho zem před útoky sousedů. Byla to nabídka, která změnila dějiny. Rytíři se usadili, začali dobývat pruské kmeny a postupně si vybudovali vlastní stát. Jejich moc rostla rychle. Na březích Visly vyrostl hrad Malbork, který se stal srdcem řádové říše. Pevnost z červených cihel byla jednou z největších v Evropě. Odtud řádoví velmistři vládli svému území, vybírali daně, zakládali města a vedli války. Nebyli už jen duchovním bratrstvem, byli panovníky. Svatý boj proti pohanství jim přinášel podporu papeže i císaře. Do Pruska přicházeli rytíři z celé Evropy, z Německa, Francie i Anglie. Toužili po slávě, kříži na plášti a bohaté kořisti. Pro místní obyvatele to znamenalo tvrdou vládu, násilnou christianizaci a vysoké odvody. Kdo se vzepřel, byl srovnán se zemí. Řád se postupně stal postrachem všech sousedů, ale každá moc vyvolává odpor. Jakmile rytíři dokončili podrobení Prusů, obrátili svou pozornost na Litevce. Tam však narazili. Litva byla poslední velkou pohanskou říší Evropy. Její vládci odolávali, bojovali v hlubokých lesích a podnikali protiútoky. Válka mezi řádem a Litvou se táhla po celé století. Přinášela spálené vesnice, odvlečené zajatce a neutuchající nenávist. Na západě se pak rytíři dostali do sporu s Polskem. Původně byli spojenci, ale když se zmocnili Pomořanska a přístavu Gdaňsk, stali se rivaly. Řád ovládal důležité obchodní cesty, které Poláci potřebovali. Vztahy se zhoršovaly a nepřátelství narůstalo. Polská koruna i litevský velkokníže tak měli společného nepřítele. Řád německých rytířů nebyl jen vojenskou silou. Jeho panství bylo dobře organizované. Stavěli hrady, zakládali města, přiváděli kolonisty ze západu, přinášeli německé právo, obchod i řemesla. Ale za touto fasádou se skrývala tvrdá disciplína a bezohlednost. Vládli železnou rukou a právě proto se jejich moc zdála neotřesitelná. Navenek působili jako obránci křesťanství. Ve skutečnosti šlo o stát řízený vojenskou kastou. Velmistr byl nejvyšším vládcem, pod ním stála kapitula rytířů, kteří rozhodovali o politice i válce. V jejich světě platila poslušnost, disciplína a meč. Všechno směřovalo k jediné věci, k upevnění moci řádu. Jak se tato síla jevila sousedům? Polákům hrozila ztráta přístupu k moři. Litevci bojovali o samotnou existenci svého státu. A i čeští zeměpáni sledovali,
jak jejich severní soused roste do podoby obrovské pevnosti, která může zasáhnout i do střední Evropy. Strach i nenávist se šířily. Na přelomu 14. a 15. století byl řád na vrcholu. Malbork zářil bohatstvím, rytíři pořádali velkolepé turnaje a jejich vojska se zdála neporazitelná. Ale právě v té době se začaly tvořit první vážné praskliny v jejich moci. Nové spojenectví mezi Polskem a Litvou hrozilo, že rytířský stát sevře do kleští. Kdo ale mohl tušit, že se z tohoto napětí zrodí jedna z největších bitev středověku? A kdo mohl věřit, že zdánlivě neotřesitelná moc řádu bude zlomena na jediném poli? Odpověď na to přinese příští část našeho vyprávění. V ní se podíváme, jak Polsko a Litva hledali společnou cestu a jak se jejich osudy propletly v boji proti řádu. Řád německých rytířů si vybudoval na pobřeží Baltu mocný stát, ovládaný železnou disciplínou a mečem. Jeho síla ohrožovala všechny sousedy, Polsko i Litvu. A právě tam začíná příběh nové aliance, která měla změnit rovnováhu v celé Evropě. Polské království se na konci 14. století potýkalo s nejednotou. Po smrti krále Kazimíra Velikého nastoupila na trůn dynastie z Uher, ale ta nedokázala pevně udržet moc. Poláci hledali vládce, který by jim zajistil ochranu proti rytířskému státu a obnovil jejich postavení v regionu. Volba padla na litevského velkoknížete Jogailu. Jogaila vládl obrovskému litevskému území, které se táhlo od Baltu až k Černému moři. Byla to poslední velká pohanská říše Evropy. Litevci stále vyznávali své staré bohy, obětovali v hájích a uctívali přírodní síly. To však byla pro Evropu křesťanských států neustálá záminka k útokům. Řád německých rytířů se prohlašoval za obránce víry a své výpady proti Litvě vydával za svatou válku. Jogaila si uvědomoval, že bez spojenců neodolá. Když se mu naskytla možnost oženit se s polskou královnou Hedvikou, neváhal. Byla to dívka sotva dospělá, ale její koruna měla cenu celého království. Jogaila souhlasil s křtem, přijal jméno Vladislav a stal se polským králem. Tím vznikla silná polsko-litevská unie, která změnila politickou mapu Evropy. Pro Litvu to znamenalo zásadní obrat. Vládcové se vzdali pohanství a přijali křesťanství v jeho latinské podobě. Část litevských elit to nesla těžce, ale většina pochopila, že jen tak lze zastavit nekonečné křižácké nájezdy. Vstup do rodiny křesťanských národů dal Litvě ochranu, ale zároveň přinesl nové napětí. Kdo bude mít v Unii hlavní slovo, Poláci nebo Litevci? Právě zde vystupuje na scénu velkokníže Vytautas, bratranec Vladislava. Byl to muž ctižádostivý, schopný a neústupný. Nejprve bojoval proti Jogailovi, ale nakonec se s ním dohodl. Získal postavení vládce Litvy a stal se jedním z nejdůležitějších aktérů celé Unie. Jeho vojenský talent a zkušenosti z bojů s řádem byly k nezaplacení. Nový svazek měl obrovskou sílu. Polsko přinášelo početné šlechtické vojsko a pevné instituce, Litva rozsáhlé území a zkušené bojovníky z východu. Spojení dvou tak rozdílných zemí nebylo snadné, ale společný nepřítel dokázal překonat rozpory. Řád se náhle ocitl sevřen mezi dvě mocnosti, které už nemusel porážet jednu po druhé, ale dohromady. V této chvíli se začaly psát nové dějiny. V Krakově se rodila politika, která měla rytířům vzít půdu pod nohama. Polští šlechtici si uvědomovali, že mají jedinečnou příležitost. Litevci, unavení nekonečnými nájezdy, našli v Unii oporu a Vladislav s Vytautasem pochopili, že jen společně mohou obstát. Ale byla tu ještě jiná otázka. Dokáže nová Unie skutečně vydržet? Poláci byli katolíci, Litevci čerstvě pokřtění a zvyklí na své tradice. V Polsku vládla šlechta, v Litvě se držela mocenská ruka velkoknížete. Napětí bylo nevyhnutelné. Spojencům chyběla zkušenost i vzájemná důvěra. A právě to mohlo rozhodnout,
zda se stanou vítězi nebo oběťmi řádu. Přesto platilo jedno. Nikdo jiný neměl takovou sílu, aby se německým rytířům postavil. Unie Poláků a Litevců se tak stala největší hrozbou, jaké kdy rytířský stát čelil. Byl to začátek cesty, která měla vést k válce. A když první meče zazvonily o štíty, ukázalo se, že nový svazek není jen papírovou dohodou, ale skutečnou silou. Jak ale vypukla samotná válka a proč se přenesla právě do Žemaitska? To si povíme v další kapitole. Polsko a Litva spojili své síly a tím sevřeli řád německých rytířů mezi dvě velké mocnosti. Unie byla křehká, ale přinesla naději na obranu proti nekonečným nájezdům. Teď už šlo jen o to, kdy se napětí promění v otevřený střet. Na začátku 15. století se epicentrem sporů stala oblast zvaná Žemaitsko. Byla to drsná krajina na pomezí Litvy a řádového státu, hustě zalesněná a protkaná močály. Žemaitští rolníci a bojovníci stáli věrně při litevských knížatech a nechtěli se podřídit rytířské moci. Pro řád to ale byla klíčová oblast, tvořila spojovací cestu mezi jejich pruským a livonským panstvím. Kdo ovládal Žemaitsko, držel v ruce klíč k celému Baltu. Řád se snažil podrobit zdejší obyvatele silou. Stavěl hrady, vysílal výpravy, křtil ohněm i mečem. Ale odpor nikdy neutichl. Když se roku 1409 žemaitští povstalci obrátili na Vytautase a Vladislava o pomoc, byla to jiskra, která zažehla válku. Polsko-litevská unie se rozhodla zasáhnout. Řád to vnímal jako záminku k velké kampani. Velmistr Ulrich von Jungingen obvinil Vladislava z porušení dohod a nařídil mobilizaci. Křižáci shromažďovali vojska z celé Evropy. Rytíři z Německa, Francie i Anglie se sjížděli do Pruska s vidinou slávy i kořisti. Západní kroniky popisují tyto příjezdy jako poutě do země kříže, ale ve skutečnosti šlo o válečnou výpravu proti sousedům. Poláci a Litevci odpověděli podobně. Vladislav svolal pospolité vojsko a litevský velkokníže přivedl své oddíly z východu. Do sporu se přidali i spojenci, Tataři, Rusové a čeští žoldnéři. Všichni věděli, že půjde o víc než jen o Žemaitsko. Byla to válka o samotnou rovnováhu sil v regionu. První střety měly podobu přepadů a nájezdů. Hořící vesnice, vyrabované dvory a zajatci hnaní do otroctví byly každodenní realitou. Řád se snažil proniknout hluboko do Litvy, ale byl odrážen. Litevci podnikali výpady na pruské území a ničili menší pevnosti. Válka se táhla a vyčerpávala obě strany. V této době se ukázala síla propagandy. Řád hlásal, že vede svatou válku proti pohanství, přestože Litva už přijala křest. Polsko odpovídalo tvrzením, že rytíři jsou jen dobyvatelé maskující své ambice. Evropou se šířily protikladné zprávy a každý se mohl přiklonit na tu stranu, která mu byla výhodnější. Napětí rostlo. V Krakově i v Malborku se jednalo, ale dohody se rychle hroutily. Rytíři odmítali ustoupit a Polsko s Litvou nemohli riskovat ztrátu vlivu v Žemaitsku. Oheň války už nešlo uhasit. Tato první fáze konfliktu ještě nepřinesla rozhodnutí. Byla to spíše předehra, která ukázala, jak hluboko sahá nenávist a jak obtížné bude dosáhnout míru. Všichni cítili, že dříve nebo později musí dojít k velké bitvě. A ta nebude o jedno malé území, ale o osud celé severní Evropy. Otázka zněla, kde se obrovská vojska střetnou a kdo povede vojska do rozhodujícího boje. Žemaitsko se stalo jiskrou, která zažehla otevřenou válku. Přepady a nájezdy nestačily uhasit starou nenávist mezi řádem a Polsko-litevskou unií. Všichni tušili, že se blíží střet, který rozhodne víc než jen hranici. Rok 1410 přinesl horečné přípravy. V Malborku, hlavním městě řádu, velmistr Ulrich von Jungingen svolal kapitulu a vyhlásil mobilizaci. Do Krakova přicházeli bojovníci z celé země, od Mazovska po Halič. Šlechta přiváděla své jízdní družiny, města posílala pěchotu.
Vzduchem se neslo napětí, jaké střední Evropa dlouho nepoznala. K válce se připojili i spojenci ze vzdálenějších krajů. Z Čech dorazili válečníci vedení Janem Sokolem z Lamberka, zkušeným moravským šlechticem. S ním přišli i další bojovníci, mezi nimi pravděpodobně i Jan Žižka, tehdy ještě neznámý hejtman. Češi byli vyhlášeni svými bojovými schopnostmi a jejich účast dodávala koalici váhu. Obě strany si uvědomovaly, že se neschyluje k obyčejné kampani. Na stole byla existence řádového státu a prestiž polské koruny. Vytauta toužil získat zpět litevská území a Vladislav musel dokázat, že dokáže vést království, kterému dalo korunu. Pro Ulricha von Jungingena šlo o čest celého řádu. V sázce byla pověst neporazitelné rytířské moci. Diplomacie ještě na poslední chvíli hledala cestu. Vyslanci projížděli mezi Krakovem a Malborkem, ale nikdo nebyl ochoten ustoupit. Řád odmítal vzdát se Žemaitska. Polsko trvalo na jeho právu. Když se jednání rozpadla, zůstalo jen jediné řešení – zbraně. Začal velký pochod. Polská a litevská vojska vyrazila směrem k Prusku. Pomalý přesun tisíců mužů, vozů a koní znamenal každodenní zkoušku. Bylo nutné zajistit zásoby, hlídat stezky a udržet kázeň. Vojáci se modlili, šlechtici spřádali plány a prostí lidé se obávali, co přinese zítřek. Řád se jim vydal naproti. Z Malborku vyrazil Ulrich se svou armádou, odhodlaný zastavit nepřítele na otevřeném poli. Obě vojska se pohybovala po pruské krajině, vyčkávala a hledala vhodné místo k bitvě. Každý den mohl přinést střet. Každá cesta mohla být poslední. Napětí se stupňovalo. Vojáci věděli, že se schyluje k boji, jaký jejich generace nezažila. Bylo jasné, že nepůjde o krátký střet hraničních oddílů, ale o rozhodující bitvu, která zlomí moc jedné ze stran. Kde se ale ta obrovská vojska setkají a jak bude vypadat jejich shromáždění? O tom rozhodly dny následující a právě tam se příběh posunul k samému prahu legendární bitvy. Polsko-litevské vojsko vyrazilo směrem k pruským hranicím a řád se mu vydal vstříc. Obě strany se pohybovaly opatrně, ale odhodlaně. Všichni věděli, že se chystá bitva, která rozhodne o osudu celého regionu. Shromažďování vojsk bylo ohromující podívanou. Polský král Vladislav vedl pospolitou šlechtu, jejíž jízdní družiny nesly praporce se znamením bílého orla. Každý šlechtic přiváděl své ozbrojence a tak vojsko narůstalo den ode dne. V litevských oddílech panoval jiný obraz. Lehce vyzbrojení jezdci s luky, odění do prostých kaftanů, doplňovaní tatarskými spojenci. Přicházeli také bojovníci z ruských knížectví, kteří nesli své ikony a zpívali církevní zpěvy. Řádové vojsko působilo jinak. Vojáci měli bílé pláště s černým křížem a lesk těžkých zbrojí se blýskal na slunci. Když obě strany tábořily, ukazoval se i rozdíl v jejich každodenním životě. V polských a litevských táborech se pekl chléb, porážel dobytek a kolem ohňů se zpívaly písně. V řádovém ležení panovala přísná kázeň, hlídky střídaly své posty a modlitby zněly podle pevného řádu. Každý tábor byl malým světem se svými pravidly. Výzbroj a výstroj vojáků byla pestrá. Poláci spoléhali na jízdní šlechtu s dlouhými kopími a meči. Litevci používali lehčí zbraně, luky, oštěpy a šavle, které jim umožňovaly rychlé manévry. Tataři byli mistři střelby z koně. Naopak rytíři řádu byli symbolem těžko oděné síly. Jejich koně kryly železné pláty, jezdci měli přilby s hledím a dlouhé meče určené k drtivému útoku. Když se podíváme na praporce, můžeme číst příběh doby. Polský orel, litevský jezdec, ruské ikony i tatarské půlměsíce tvořily mozaiku, která působila divoce, ale silně. Řádové praporce naopak ukazovaly jednotu a kázeň. Černé kříže na bílém pozadí se nesly nad lesem kopí jako hrozivý symbol. Každý voják cítil, že jde o víc než o jednu bitvu.
Poláci toužili po přístupu k moři a osvobození od řádového tlaku. Litevci chtěli ukázat, že nejsou už pohanskou kořistí, ale hrdým národem. Rytíři chtěli obhájit svou pověst obránců víry a udržet moc, kterou si vybudovali. Do příprav zasáhla i příroda. Léta byla v těchto krajích deštivá a cesty se měnily v bahno. Kolony vozů se zdržovaly, zásoby se kazily a vojáci museli snášet hlad i únavu. Přesto se vojska přibližovala. Každý tábor, každý den pochodu přinášel vědomí, že se schyluje k osudové chvíli. Když se pak obě armády ocitly nedaleko sebe, stála proti sobě největší síla, jakou tehdejší Evropa viděla. 100 000 mužů, 1000 koní a stovky praporců se chystali k rozhodujícímu střetu. Všude vládlo ticho před bouří. Jak ale vypadal den, kdy se vojska konečně seřadila proti sobě a co cítili bojovníci před úsvitem největší bitvy jejich života? Poláci, Litevci a jejich spojenci se spojili v obrovském vojsku. Řádové rytíře posílili hosté z celé Evropy. Obě strany tábořily nedaleko sebe, připravené k rozhodujícímu střetu. Teď nadešel den, který měl změnit dějiny. Bylo ráno 15. července 1410. Slunce stoupalo nad rovinatou krajinou Pruska a jeho paprsky se odrážely od tisíců přileb a hrotů kopí. Na polích mezi vesnicemi Grunwald a Tannenberg se rozprostíralo moře vojsk. Na jedné straně stály šiky řádu s bílými plášti a černými kříži. Na druhé straně se rozvinuly praporce s polským orlem, litevským jezdcem, tatarskými půlměsíci i ruskými ikonami. Atmosféra byla těžká a slavnostní zároveň. Bojovníci se modlili, kněží žehnali praporům, bubny a rohy svolávali muže do řad. Vojáci věděli, že stojí na prahu největší bitvy svého života. Mnozí se loučili s druhy, jako by se už nikdy neměli setkat. V táborech doznívaly poslední přípravy, doostřené meče, napnuté tětivy, naposledy utažené přilby. Řádové vojsko bylo seřazeno v dokonalém pořádku. Těžko odění rytíři tvořili jádro, pěchota a lučišníci se drželi po stranách. Velmistr Ulrich von Jungingen se pohyboval mezi prapory a dodával mužům odvahu. Jeho přítomnost působila jako pevný sloup, který měl vojsko sjednocovat. Na druhé straně panovala pestrost, ale i odhodlání. Litevský velkokníže Vytautas povzbuzoval své lehké jezdce, kteří stáli připraveni k manévrům. Polský král Vladislav velel hlavním šikům rytířské jízdy. Češi vedení Janem Sokolem z Lamberka drželi své místo a čekali na povel. Každý oddíl měl svůj úkol, každý praporec své místo v dlouhé linii. Slunce stoupalo a napětí se stupňovalo. Podle kronik se bitva zdržela, protože obě vojska vyčkávala. Řád doufal, že nepřítel v horku a únavě udělá chybu. Polsko-litevská strana naopak vyčkávala, aby se vojsko seřadilo a připravilo. Čas se vlekl, ale každý okamžik přibližoval nevyhnutelné. Nakonec se ozvaly signální rohy. Hradba štítů se pohnula, kopí se naklonila vpřed a první oddíly vyrazily. Země se otřásala pod kopyty koní, vzduchem znělo dunění bubnů a řev bojovníků. Bitva u Grunwaldu začínala. Jak ale vypadal první náraz a kdo získal převahu v úvodním střetu? To rozhodlo o rytmu celého boje. Ráno 15. července 1410 přivedlo obě vojska k rozhodujícímu střetu. Řádové šiky i polsko-litevská koalice stály proti sobě, slunce stoupalo a napětí přerůstalo v bouři. Když zazněly rohy a první oddíly se pohnuly vpřed, začala největší bitva středověké Evropy. První udeřila litevská jízda pod vedením Vytautase. Lehce vyzbrojení jezdci vyrazili proti rytířským řadám s křikem, který se nesl přes celé bojiště. Luky pěly a šípy zaplnily nebe. Byla to taktika, která měla vyčerpat a znejistit nepřítele. Rytíři řádu stáli pevně, jejich štíty se spojily a šípy se odrážely od železných přileb. A pak vyrazila těžká jízda s kopími namířenými vpřed. Náraz byl ohlušující.
Kronikáři líčí, že první srážka otřásla zemí. Koně se střetli hrudí, oštěpy praskaly a muži padali pod kopyty. Litevci ustupovali, znovu se seskupovali a podnikali rychlé protiútoky. Byla to hra pohybu a rychlosti proti síle a kázni. Vytautas je vedl s obratností, snažil se odvést část rytířů do pronásledování a tím narušit jejich řady. Na levém křídle bojovali Poláci. Král Vladislav vedl své rytíře, kteří se střetli s jádrem řádového vojska. Polské praporce se vlnily, když se muži snažili prorazit železnou stěnu nepřítele. Zde se rozhodovalo o čest i budoucnost koruny. Byla to bitva muže proti muži, kde se lesk mečů a náraz kopí střídal s výkřiky raněných. České oddíly pod vedením Jana Sokola z Lamberka zasáhly tam, kde hrozilo prolomení. Podle některých svědectví bojovali po boku Poláků a jejich houževnatost držela linii, když tlak rytířů sílil. Vojáci z Čech byli zvyklí na těžké střety a jejich účast posílila morálku spojenců. Uprostřed bitvy vládnul chaos. Oblaka prachu zakrývala výhled, slunce pálilo na zbroje a hluk byl ohlušující. Každý oddíl bojoval o své místo. Vytautas několikrát nařídil ústup, aby znovu udeřil, a rytíři se snažili rozdrtit jeho lehkou jízdu. Někteří kronikáři psali, že Litevci dokonce předstírali útěk, aby vylákali část řádového vojska z pevné formace. Byl to zápas o převahu. Chvíli se zdálo, že rytíři získávají navrch, když zatlačili Litevce. Jindy Poláci postupovali vpřed a hrozili, že prolomí nepřátelskou linii. Bitva se přelévala jako vlna, jednou vítězství na dosah řádu, po druhé na straně koalice. Velmistr Ulrich von Jungingen sledoval vývoj a rozhodl se, že nastal čas zasáhnout osobně. Připravil své elitní oddíly, nejsilnější sílu celého vojska. Jeho plán byl jediný – udeřit tam, kde se bitva láme, a rozhodnout ji v jediném útoku. Otázka zněla, dokáže osobní zásah velmistra převrátit průběh střetu, nebo se stane osudovou chybou? Bitva se přelévala sem a tam. Litevci pod Vytautasem ustupovali a znovu útočili, Poláci sváděli těžký boj s jádrem řádového vojska. Velmistr Ulrich von Jungingen se rozhodl zasáhnout osobně. Jeho zásah měl rozhodnout, kdo zvítězí. Ulrich vyrazil do boje v čele elitních oddílů. Podle svědectví měl na sobě sněhobílý plášť s černým křížem a kolem něj jeli rytíři v plné zbroji. Jejich koně byli chráněni kovem, jejich kopí namířena vpřed. Byla to síla, která měla prorazit srdce polské armády a zlomit odpor spojenců. Když se dali do pohybu, země se zachvěla pod kopyty a prach zakryl obzor. Náraz byl zdrcující, elitní rytíři udeřili na polské praporce a nastal boj muže proti muži. Poláci však stáli pevně a s podporou českých oddílů odolávali. Bitva se proměnila v hrozný zmatek, kde nikdo neznal přesně výsledek. Ale jedno bylo jisté, smrt se pohybovala v těsné blízkosti velmistra. Ulrich bojoval statečně, ale jeho postavení uprostřed vřavy bylo nebezpečné. Všude kolem padali rytíři, koně se hroutili a země byla nasáklá krví. V tom zmatku byl velmistr obklíčen. Podle kronik jej obklopili polští i litevští bojovníci a zasypali ranami. Když padl z koně, osud řádu byl spečetěn. Smrt velmistra měla okamžitý účinek. Rytíři, kteří ještě drželi linii, začali váhat. Praporce se ztrácely v prachu a chaosu. Morálka se hroutila. Někteří se snažili bojovat dál, ale většina se dala na ústup. Velká, hrdá armáda řádu se začala měnit v dav prchajících mužů. Češi i Poláci využili příležitosti. Vrhli se vpřed a pronásledovali ustupující oddíly. Litevci, kteří předtím manévrovali, se vrátili do boje a uzavřeli cestu k úniku. Z pronásledování se stala jatka, v nichž padly stovky rytířů. Řád ztratil nejen velmistra, ale i většinu své elity. Podle tradice bojoval v bitvě i Jan Žižka. Není jisté, jakou roli přesně sehrál, ale pozdější pověsti jej spojovaly s vítězstvím u Grunwaldu. Jisté však je,
že česká družina Jana Sokola z Lamberka sehrála důležitou úlohu při prolomení odporu řádových vojsk. Když slunce klesalo k obzoru, bylo jasné, že řád utrpěl porážku, jakou si nikdo nedokázal představit. Z kdysi hrdé armády zůstaly trosky. Na bojišti ležela těla tisíců mužů, mezi nimi velmistr Ulrich. Co ale následovalo po tomto drtivém vítězství? Dokázali Poláci a Litevci využít šance a zničit řád jednou provždy? Na bojišti u Grunwaldu padl velmistr Ulrich von Jungingen a s ním většina řádové elity. Armáda, která se považovala za neporazitelnou, se rozpadla a dala na útěk. Pro polsko-litevskou koalici to bylo ohromné vítězství, jaké nikdo nečekal. Po skončení bitvy se spojenci vydali na pochod směrem k Malborku. Hlavní pevnost řádu byla symbolem jeho moci a jejím dobytím mohli Vladislav a Vytautas zlomit nepřítele jednou provždy. Když se vojska přiblížila, mnohá pruská města se vzdávala bez odporu. Obyvatelé viděli v pádu řádové armády znamení, že jejich páni už nemají budoucnost. Malbork však byl jiný případ. Obrovský hrad z červených cihel stál pevně na březích Nogatu. Jeho hradby byly tak mohutné, že se mu málo která pevnost vyrovnala. Správce hradu, Heinrich von Plauen, jednal rychle a rozhodně. Zorganizoval obranu, doplnil zásoby a povolal každého, kdo byl schopen nést zbraň. Díky jeho energii se Malbork stal nedobytnou tvrzí. Poláci a Litevci obléhali hrad celé týdny. Stavěli obléhací věže, snažili se přerušit zásobování a podnikali útoky. Přesto se jim nepodařilo prolomit obranu. Každý den, kdy Malbork odolával, dával rytířům šanci znovu se zorganizovat. Zbylí bratři řádu se stahovali do pevností, posílali posly o pomoc a postupně obnovovali své síly. Pro Vladislava i Vytautase to byla hořká zkušenost. Na bojišti zvítězili, ale politický cíl, zničení řádového státu, jim unikal mezi prsty. Po několika měsících museli obléhání ukončit. Uzavřený mír sice potvrdil jejich vítězství a přinesl územní zisky, ale řád jako stát přežil. Přesto už nikdy nebyl tím, čím dříve. Ztráta tisíců rytířů a především celé elity oslabila jeho moc navždy. Ekonomické síly se vyčerpaly, prestiž zmizela a řád se ocitl ve vleku sousedů. Z bývalé hrozby pro střední Evropu se stal slabý soused závislý na vůli ostatních. Vítězství u Grunwaldu posílilo Polsko i Litvu. Polská koruna si zajistila respekt. Litevský velkokníže Vytautas se stal legendou a oba státy upevnili své postavení. Čeští bojovníci, kteří se bitvy zúčastnili, přinesli domů slávu i zkušenosti, které měly v příštích letech sehrát velkou roli. Evropa sledovala s úžasem. Západní kroniky líčily porážku rytířů jako nečekanou katastrofu. Mnozí začali chápat, že éra křižáckých států končí a právě odtud vede cesta k dlouhodobým změnám, které zasáhly celý region. Co ale znamenal Grunwald v paměti národů, jak se stal symbolem a legendou a proč o něm mluví Poláci, Litevci i Češi dodnes? Po porážce u Grunwaldu se řád německých rytířů už nikdy nevzpamatoval. Malbork sice odolal, ale ztráta velmistra a tisíců rytířů znamenala konec jeho bývalé moci. Polsko a Litva naopak vystoupily jako nové velmoci střední Evropy. Vítězství se brzy proměnilo v legendu. Poláci viděli v Grunwaldu důkaz, že jejich král Vladislav dokázal ochránit zemi a zajistit jí prestiž. Litevci vnímali Vytautase jako hrdinu, který přivedl svůj lid z pohanské minulosti mezi velké národy křesťanské Evropy. Pro oba státy byla bitva symbolem jednoty, která dokáže zlomit i zdánlivě nepřemožitelnou sílu. Češi si z Grunwaldu odnesli vlastní příběh. Jan Sokol z Lamberka a jeho družina si vydobili čestné místo v kronikách. A právě zde se pravděpodobně objevil Jan Žižka, který o několik let později povede husity do bitev, jež znovu otřesou Evropou.
Čeští bojovníci se tak stali mostem mezi grunwaldským vítězstvím a husitskými válkami. Paměť bitvy se uchovala i v jazyce. Poláci ji nazývají Grunwaldem, Litevci Žalgirisem a Němci Tannenbergem. Každý národ v ní viděl svůj příběh. Pro Poláky a Litevce to byla chvíle hrdosti, pro Němce trauma, které se vracelo ještě po staletích. V moderní době se Grunwald stal národním symbolem. V Polsku vznikly památníky, literární díla i slavné obrazy, které připomínaly chvíli velkého triumfu. Evropa tehdy poznala, že starý křižácký ideál se vyčerpal. Rytířské státy, které kdysi vznikly z nadšení pro svaté války, se stávaly přežitkem. Grunwald ukázal, že budoucnost patří velkým státním celkům, které dokážou spojit různé národy a víry. Unie Polska a Litvy byla toho nejlepším důkazem. Význam bitvy přetrval staletí. Připomínala sílu spolupráce, varovala před slepou pýchou a zůstala jedním z největších střetů středověku. Nebyla to jen vojenská událost, byla to událost, která určila politický vývoj celého regionu na mnoho generací. A tak se příběh Grunwaldu stal víc než jen záznamem v kronikách. Stal se legendou, která přežila své aktéry a zůstala symbolem odvahy a jednoty. Ale co by se stalo, kdyby Malbork padl a řád byl zničen úplně? To už se nikdy nedozvíme. Jisté však je, že Grunwald zůstane v paměti jako den, kdy se lámaly dějiny.